mám takový nezvyklý počet, takže já vlastně začnu, chlapci začnou hrát a můžeme ho svítit jako přerušit, jo? Takže já začnu. A vy hrát žádný našel jsem pravdu chast. Budu vám hrát. Úplně nechvět. Budu vám hrát. Zaplať se všem, jenom za strach. Budu vám hrát. Mimo řádně. Má podlaha je zlomenat. A moje duše je vysmet. Jsem ještě kluk, co ztratil tátu, a tak si spořil vlastní svět. Nejdřív jsem myslel na rekordy, a dával jsem si do těla. Pak mě Lukáš učil akordy, když zahráli své anděla. Nebudu vám hát, našel jsem pravdu chlastu. Ty jsou z Manchesteru a moje duše, jak by jsme. Jsem bratr, co přišel o sestru, a tak si stvořil vlastní svět. A dal mi andělí počtu, přišlo od pána psaný. Psala si tam všichni pročtu, všechny je život milování. Na, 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 na. Štici první vás šedí, patrně konečně smoutí. Jsem muž, co už mohl být v nebi, přesto se vyléčím z moci. A zjistil, že máš životci, že majetky jsou bez sebe. Chtěl bych do světa svý ve směru, a nevést ho pro mě. Následující necelou hodinu bude hrát a lhát ne. Dámy a pánové, člověk, který hraje na krabici, nebo člověk, je velice těžké hovořit o tomto tvorovi jako o člověku. Je to zkrátka unikátní exemplář malohlava velkohubého a je to vlastně z toho důvodu, že on má skutečně velmi malou hlavu a velmi veliký obličej. Bude k dispozici 15 minut po koncertu, můžete si do něj i šťouchnout. Dámy a pánové, pan Petr Škodoslov! Prvný je hráč na hlubozník, ten je tady ve svém živlu, neboť tento člověk, nebo taky člověk, je to spíš tvor, je tvořen pivem, a to úplně od zásady. Dámy a pánové, dovolte, abych představil pana Jana Stiburka. No a po mé levici nikdo jiný než samotný on. Dámy a pánové, člověk, jehož vám za chvíli představím, je člověk, jehož jméno je takřka mantrou, a které, když vyslovíte společně se mnou, vás může osvítit jako samotného Bůhu. Je to nádherná lidská bytost. Skvělý tanečník a kapelník cílové skupiny, pan Jiří Kučerovský. Děkujeme vás. Děkujeme vás. Děkujeme. Vážení přátelé.